Tak ahoj, tady Honza. Zdravím všechny u dalšího dílu a tohle to je díl číslo 2. Předtím byla jedna půlka, teďka nás čeká teda pár věcí. Jedno z nich se týká tady těch domečků. Je to Karviná a díky všem za reakce a za upozornění. Ano, v Karviní, jak vidíte, stále se lidi můžou stěhovat do domečků, protože ta oblast to má tam vypnutý a když to takhle vem proženete, tak těm letem. Tady na ten barák to fungovalo a tyhle ty ostatní prostě vůbec ne. Richard sám jako autor mapy tak psal poznámku, že by mělo pomoct založit novou oblast. Tuhle tu smazat. Tohle stojím tak jako buď to prostě nějak jako proházet. Takže dovolíme všechno a vypneme všechno. V ten moment vidíte, že toto nastavení převzalo. Že prostě tam byla chyba, akorát to teda zpátky přejmenujeme na Karvinou, takže Karviná, tak a tím pádem bychom měli být vyřešený. Takže tohle zase jako potřeba udělat v té první minutě, že jo, tak jako já na to jinak zapomenu a nebude to. Kdo z vás ještě neviděl mosty, tak tady jsou mosty. Už bys byl jenom ten železniční, ten se z náhledu té předchozí epizody, tak ten kdo chcete vidět, jak to vypadá v reálu, jako když to vypadá pěkně, tak to musíte kouknout na ten mezidíl. Hráli jsme se tady s terénem. Nakonec ty koleje vlastně povedou sem, protože jsem zjistil, že tady do toho bych je neprocpal. Byť v reálu to tady takhle je, když se podíváte na mapu, tak mě se naprosto nezáměrně podařilo tu dálnici natáhnout v podstatě přesně v ose, kde leží. Ona v reálu vlastně vede jako teda ty ostrovy vede potom takhle někam právě jako na sever jinam, ale tak tady to končí Bohumínem, takže to jo. A je to nevýhoda teda té mapy, nebo nevýhoda. Jakože to nepůjde udělat samozřejmě jednak jedný jako města a tak dál. Už z toho důvodu, že prostě ta mapa zabírá neskutečně víc kilometrů. Kdo byl na Discordu párkrát, tak jsme teďka pár dnů, jak já, tak Rudo a další, tak jsme si začali hrát s editorem map. Strašně nás to jako baví, že jo, umíme si jako vytáhnout vlastně jakýkoliv terén, reálnej. Včetně jako já jsem dělal Prahu, Šumavu, on dělá Žár nad Hronom, že jo, a další, tak tam jako tak jako blbnem. A vlastně si může, jako není problém si generovat prostě reálný terén jednak jedný nebo v jakýmkoliv měřítku. Blbý samozřejmě, a to je to, co jsem tady taky říkal, že jako beskydy, které by tady jako bejt teoreticky někde měli, tak jako nejsou takhle malinký a nejsou takhle nízký. Je to daný, já rád ho ještě velký jako hovado samozřejmě v reálu, ale jako je to daň za to, že to je jako velká oblast, takže pak to vlastně všechno je v daleko menším měřítku. Jo? Jako v reálu je ten Radhoš tady menší než v Praze Petřín, no. V každém případě, dneska jdem něco dělat, posunuli jsme se už o pár dnů, což nevím, jestli bylo jako úplně, nevím, jestli bylo jako úplně dobře, ale takže jo, je to v podstatě, že za to technika. Já bych se dneska chtěl podívat už trochu k tomu městu, ale nejdřív uděláme tady drobné změny. Mě tady totiž vyrazila skupina stavebních vozidel, které jsou, že jo, v dálnicích. A je dálnice, já jsem zadal stavět tohle a pak jsem zjistil, že to je blbost, protože já to takhle vlastně nechci. Ne, že bych neměl rád dálnice. Já se pěkně můžu otočit zpátky. Ne, že bych neměl rád dálnice, ale je to jako... Z herního hlediska je to relativně blbej nápad. To udělat přesně tímhle způsobem. Takže to, co tady místo toho bude, by měl ze mě radost soudruh Krejcák, okružka, protože já tady chci udělat něco, co tomu jako to odpovídá jako použitelnosti ve hře víc. Jo, protože my budeme potřebovat něco jako hraniční přechod. Zatím máme všechno stejně tady jako natažený dál, takže já si tady udělám takhle trochu větší oblouček kolem toho. Takhle. Ale možná i tímhle směrem. A to na ten prostor mezi tím tak jako efektivně vystřílíme. Jasně, že to je teďka hnusný, pak to bude hezčí. Ale já potřebuju prostor. Tady byla silnice. Co vás nikdy nenavrhoval okružku, já to tady mám kvůli tomu, že tady budou čekací prostory. Tady budou čekací pruhy na dálnici. My to jako potřebovat. A jak je to dlouhý? No, se bych to jako nepřehnal zbytečně. Dobře, to jako není úplně ono. 150 metrů je v pohodě, to je vlak, jo, ale dobrý. Takže tady uděláme prostě klasický
klasickou tečnu, protože od ní se dají dělat navazováním, jo, s zapnutým vychytáváním, jak se to dá. No a střed bude tady. Střed bude, protože tohle je středový pás, tak tady bude střed. Nemusí to být nějak ultra obrovský. Je nefajn, aby to nějak bylo. A takhle dotáhneme to na nějakých 170 stupňů, aspoň. Jedna strana, druhá strana. To je vejce, ty. To není okružka, to je vejce. Tak to bude vejce, to je fuk. Dobrý. Uděláme z toho vejce, nemám s tím asi problém. Tak, nebudeme tady vymýšlet žádný extra buřty k tomu. Tohle prostě povede na to. To půjde k tomu. Teď tady dělá problém tohle. Já to prostě takhle zlomím do strany. Jsem chtěl teda 9, ne 0, že jo? No to je jedno, tak tentokrát mi zmizly teda body z druhé strany, takže to je v pohodě. Děláme ho teda takhle. Tenhle taklec. Takhle s tím pánem, tohle to může jít dopryč. Tohle tady taky není potřeba. A tady si vypneme F4, aby to jako šlo od sebe. Ale to takhle, jo, bude to normálně napojený, teďka je jenom otázka, ale si ty úseky by měly být dostatečně dlouhý na to, aby šli udělat čtyřkovou na jednou. Takže to je takhle, my to stejně budeme muset od někud napojit, že jo, protože bez toho to jaksi úplně fungovat nebude. Idea je taková, že tady vlastně budou potom dva odbočovací pruhy, tohle bude jako jeden, případně tady může být jako potom napojení do budoucna na nějakou jako právě oblast, kde bude cokoliv, co budeme potřebovat. Takže já s tím právě tady jako počkám. Jo. Já říkám, že tohleto musí stavět jako úplně hnedka, ale je fajn to mít připravený. Takže tolik tomu, tady ta silnice pomocná tady zůstala, to tady zůstat klidně může. Tak, co s tím dál? Nekecej a tvoř. Tak. No, v zásadě to celý teďka natáhneme prozatím tou štěrkovou, a to na zkratku a nížel na té dvojice. Takže aspoň ten okruh, aby takovej byl. A jo, takhle to spojíme, pak k tomu dotáhneme samozřejmě nějakou inteligentnější variantu, ale zatím v zásadě dobrý. Dálnice mají cesty autohledání, což znamená, že došáhnou úplně jako brutálně jakoliv daleko. Takže prosím, 4-3 jsou dálnice, prosím, račte si stavět. Jo, oni proto se budou muset jezdit na hranice, až to je v pohodě. Jo, je to dobrý, koukám, oni stejně jeli natankovat, takže v klidu, tenhle ten už je natankovaný, jo. Jo, takže teď se otočí, jede rovno na celnici. Tyhle ty kluci budou dělat to, co jsem říkal, že prostě budou stavět dálnici sami o sobě, no ale já chci o něco. Takže to je první materiál, já nechci ztrácet čas. Měl bych říct jednu věc, a to je to, že jako co budeme dělat za 5 letky, já jsem na to zapomněl samozřejmě, záměrně, takže to ne, nezáměrně. 5 letky budou 2. 5letka bude určitě štěrk, což můžem. A 5letka číslo 2 bude jedna z plodin, a to bude alkohol. Protože ten je nejlepší na turismus. SBT má taky tu výhodu, že on zabere nejméně místa. Nejméně místa teda zabere v oblečení v poměru k tomu, co od toho chceme, ale v oblečení dělat nemůžeme, nemáme chemikálie. Možná ho budeme dělat časem dřív, než budou chemikálie, to budeme muset zjistit, kde tady na této strašné mapě je ropa, já už si to nepamatuju a odmítám na to koukat. Jako.
jako jestli to takzvaně někde, nějaký způsobem načítovat, abych to jako viděl. V každém případě štěrk bude tady. To bylo jasný, to jsme zjistili minule, že tady v podstatě nikde, jiný, nikde žádný není. Takže se jdem na to podívat. Kamenolom, z logiky věci tady chci být prostě ten velký. Tak, trubku do něj tahat nebudu. Tak, co tady máme? 62. 62 je asi nejvíc, co jsem schopný z toho vyrobit. Takže dobře. A bude jako velkou otázkou, jaký, na jakým principu to tady jako bude fungovat. Ten kamenolom totiž takhle. Mě by zajímala jedna věc. A na to se musím zeptat sám sebe, jo? To mi nikdo z vás jako nepoví. My máme sami o sobě dělat potom to, že máme exportovat i ty základní, úplně ty základní suroviny. Ty se nepočítají do 5 letek, nedáš se dávat do 5 letek, jako plodiny, různý rudy, lomový kámen a tak dál. Nicméně i toho je povinnost vyvíjet 100 000. A pokud já tady do budoucna nebudu potřebovat tolik toho štěrku, respektive lomovýho kamene, což je dost dobře možný, protože pak jako asi odsud nebudu stavět jako celou mapu, přece jenom je to jako velikánský. Tak se nabízí jako varianta, jestli to potom nějakým způsobem třeba, pokud bude loď, tak je to nechat vyvážet prostě lodí, tady prokopnout nějaký kanál od toho jezera a vyvážet to. Vlak sem lámat nechci, ale se s tím má patlat. Jo? Já myslím, že jo, že bych to chtěl, akorát nevím, jak velký lodě jako reálně tady jako můžem čekat. Když se podívám na ty sklady, tak tady je sklad na 1000 tun nebo na 2000 tun. V zásadě budeme šetřit, já si sem dám sklad na 1000 tun. Já zase nepotřebujeme to nějak jako úplně magicky a strašlivě jako řešit. Zkusíme to otočit tímhle způsobem. A to tak, aby tady byl vždycky konec, který potom budeme schopný napojit. Klidně to uděláme takhle nekolomo. Jo, ale tady tenhle dopravník prostě budeme schopný potom vytáhnout někam do nějakého nákladního přístavu, když bude potřeba. Aspoň si to myslím, zkuste mě v tom nechat. No, ono by to možná bylo lepší to otočit, protože to oni mají 4, že jo, ty sloty. Když to udělám takhle, tak tamhle toho bude víc. Jo, tohle bude možná lepší. Jo, protože tohle to už potom vyrvu určitě. A tady v nejhorším i z tohohle vrchu prostě to půjde někam. Jo, jak vypadá nakládka pro lodě, když jsme u toho vlastně nikdy neřešil. Nakládka sypkej surovin. No, nakládka, vykládka, co stejně velký. Jako je to obrovský. Velice tam se to vejde. Ale jako udělat to bude, to je důležitý, takže. Jako. V hodě. Tady se nám vytvořila oblast. A tady já udělám přesně to, co jsem si říkal, že udělám. Já to nebudu přejmenovávat. To přejmenování nechám na vás. Můžete to brát podle reálných podkladů, můžete to brát podle jiných. Chci, aby to bylo trošku interaktivní, takže mi sami řekněte, kterou byste jako tak očekali. Co vám přijde jako dobrý jméno, jestli to je tam... On to Richard taky psal, jak se to jmenuje, dá se to najít, jako tady nějaký místní název má. Nebo to budete chtít pomenovat úplně jinak, může to být dětinský, může to být tohle. Zkuste, aby to nebylo sprostý, budu to muset říkat jako nahlas. Ale myslím, že si rozumíme. Tak, co je důležitý, ten lomový kámen budeme potřebovat dostávat někam do štěrkovny. Máme je jako štěrkovnu, jo, ty jsou tady, viď. Máme velkou a malou štěrkovnu, jelikož máme velký tenhle ten krám, tak budeme mít určitě velkou štěrkovnu. A jelikož on do toho je schopný to vytvořit fakt hodně. Tak jako ty štěrkovin tady do budoucna může být klidně víc. Na druhou stranu si myslím, že v ten moment tady rozhodně bude jenom jedna. Kolik to dokáže vyprodukovat, když jsou to?
3,5 tuny kamene na 100 lidí. Tak krát 100, 350 tun zlomovýho kamene denně. Když tam budou tři bagry, co to hrubou, ty mají level 33, to znamená 33, stejný jako 33 lidí, tak je to 99, dejme tomu furt 3,5. To je strašný, myslím, 350. No to jsou tři tyhle ty, no. Jako minimálně tři, protože tady v tom dělají lidi, že jo. Takže já to zatím udělám takhle. Až to budu chtít časem rozšířit pro něco, jako je třeba cementárna nebo tak, což nám jako reálně hrozit klidně může do budoucna. Tak to tak uděláme, ale teďka to bude takhle malý. Až budeme řešit věc jako cementárnu a tak dál, tak si tady za to můžeme klidně postavit dopravníkový motor, nebo nějaký potom, jako i tady ty, co je overpass, jo, i nadjezdy a tak dál, a můžeme tady jako vesele blbnout a tohle zbourat. Silnice mezi tím protáhnout, jde. Chce se prostě chvilku zbourat ohled toho, až budou stát jiný věci, jo? Toho bych se úplně nebál. A to je tady naše štěrkovna. Štěrkovna má jednu hnusnou vlastnost. A to je to, že ona má strašně moc v tom. Strašně moc ve skladu. Jo? 380 tun je její vlastní export. Exportní sklad. Jo, na importu má 20 tun, dokáže si žrat 120 tun, což je jako masakr, ale na výstupu má 380. Na to konto, já si myslím, že tady prostě toho štěrku nemusí být úplně tolik. Ale, že by na to určitě stálo za to napojit něco. Jako do toho skladu to chci napojit motorem. Smutný je, že tyhle ty sklady bohužel nemají. Tyhle ty dopravníky bohužel nemají ty priority. Hodilo by se to. Hodilo by se to, ale nemají. Jelikož se tady s tímhle budem potýkat, tak já tady rovnou chci vydat i recyklační závod na štěrk. Ten má exportní sklad na 270 tun, což je taky pěkný svinstvo, samo o sobě. Ještě napadá jedna věc, co by s tím šla udělat. A to je ho nechat jako přednostně spát z toho. Přednostně to tam spát z toho skladu, ale on to nesi to půjde. Můžeme to vyzkoušet. Takže by tady byl prostě sklad na 2000 tun. No ale to neprojde, protože to bude na zemi všechno. Já potřebuji tady mít. Já tady potřebuji prostup na silnici, takže beru zpět. Takže to uděláme tímto způsobem. Recyklační závod na štěrky je jako výborná věc. Ten má taky tu blbou vlastnost, že má na exportu 270 tun. Proto jsem ho chtěl nadspat sem, ale jo, pak zase pokud se tady bude řešit nějaká jako časem rozšíření, já nevím kde a jestli chci mít cementárnu, ale samozřejmě se hodí mít tu vlastní co nejdřív, aby těch mohl dělat panely. Na což je tady ta oblast úplně skvělá, ale protože tady jako nic stejně neuděláte u toho Hlučína. No by to taky mohlo být takhle, že jo. Jakože to udělat prostě z druhé strany, a že to jako bude, že to bude o to dražší, ale zatím to můžeme naplánovat, zatím to nemusíme stavět, ale jenom aby to tu bylo, no možná to to je jedno kam to otočím, ale to stejně blbě, tak jako tak. To už to spíš udělám tady. Zpět začneme od konce. To, co budeme potřebovat poměrně rychle, aby to fungovalo, tak je sklad na štěrk. Použijeme tenhle, protože má daleko víc napojení. Ty původní vanila, ty starý, jsou úplně k ničemu. Tak naštěstí jsou teďka ve hry tyhle sty. Ale to si pomenujem. Ani lomový kámen, jak se to jmenuje. Stavební odpad.
toho se bude krmit recyklačka. Recyklačka na štěrk. Ano, může se krmit pěkně takhle z boku, aby to nezabíralo tolik místa. Takhle. Ty nemůže člověk s tím kontrolem jako zvolit. Tak to radši uděláme tímhle způsobem. A teďka bychom mohli zkusit tohle to napojit tak, aby to sežralo oba dva ty vstupy. Bude to? Bude, ale zamezí to přístupu do skladu. Což nevadí. Teoreticky. Teda za předpoklad, že to jako spojit půjde. Tohle jde taky, dobrý. Jo, pokud tady jde protáhnout silnice, je to v pohodě. To je to, co jsem potřeboval. Tak. Takhle to si tam rovnou uděláme, protože jinak to dopadne velice špatně. Tak. Jo, to takhle protáhneme. Rovnou k tomu. Jo, výstupy na chodníky jsou někde úplně jinde. Je tady můžeme mít klidně podél budovy, protože tady už jako nic neušetříme. Zajímavý bude tady táhat chodníky. To nebude taky docela důležitý. To má přístup na chodník. Tady lom to nepotřebuje, ale lidi potřebují jako být schopný přijít do práce někudy. A jak to vypadá, tak je to k nám celkem milosrdný. No, tak tohle vypadá jako hodně velká pohodička. Já tady stresuju jak bába v sámošce, že došli kurata ve slevě, to je, ale to je to úplně v pohodě. Takže tohle bychom měli, no a tady já můžu udělat v klidu tu, že jo, nějakou zastávku. Jsem ho chtěl udělat taky relativně brzo. Jako, není to něco, co budu stavět jako úplně hnedka, ale pak se ta zastávka samozřejmě bude nějak jmenovat, jako ekvivalentně k tomu, jako, že je to štěrkovna a tak dále, ale časem. Teď ten čas ještě jako není. No, postavit to půjde, protože to je tadyhle. Když budou hodný, tak jim to časem vyštěrkujem. Jo, a ty lidi samozřejmě tudy budou moc dojít do té štěrkovny a tak dále. Chybí tady několik věcí, chybí tady popelnice, což je takový základní problém. A ano, stojí to 1,6 panelu, já o tom vím. Já o tom vím a nemám to rád, ale nemůžu s tím nic jiného udělat. Nemůžem se na to vykvajznout se na popelnice nejde. Když se na to koukneme, tyhle ty velký stojí 1,6. Pro zajímavost, tyhle ty stojí taky 1,6 tun panelu, takže se skoro vyplatilo furt stavět jenom ty velký. V každém případě tady jsme v průmyslu, takže je zajímavé, že když se postavím tady, tak tam došáhnou. Takže došáhnou i na ten lom. Ještě nám sem, jo. To zní dobře. A když tady uděláme prostě takhle jako zkratku štěrkovou, došáhnou i tak. I na tu štěrkovnu. Paráda, ušetříme pár panelů. Vyřešeno. Recyklačce ne, a tak recyklačka může fungovat chvilku bez nich, to není takový problém. Byť samozřejmě do budoucna by bylo vhodné na ně nezanevřít. A jak si je jako do toho přidat. Že tady to nebude napojený zrovna odsud. Tak, tohle to máme spojený, samozřejmě tohle samo o sobě bude stát jako docela solidní solidní jako sadu peněz. No. Si jako nebudeme dělat iluze. Nevím, jestli potřebuje nějakou cestu ještě dozadu, ale jako asi jo, asi tady nějaká cesta dozadu potřeba bude časem. Ale 23 metrů, zatím to bude prostě takhle. No. Je to průmysl může co? Průmysl může hořet, to znamená já ještě by to chtěl jako dodělat ten řetězec nejdřív, že jo. Jsem chtěl říct, že to znamená hasiče, tak jako hasiče to znamená, ano, ale chtělo by to jako
zamezit tomu, aby to jako nějak blbě chytlo v nevhodnou chvíli, že jo. Ty věci ve hře rádi dělají, obzvlášť za zemětřesením. I když tady zemětřesení nebude, že jo. To, kdo ví, tak ví, kdo neví, tak... Se můžete podívat na Dana, ten to tak hezky testoval. Tak. Teďka přeším, jak tohle skladiště sem nacpat. Tohle vypadá dobře. Už tak on nespojuje momentálně ty věci. Jo, když se mu nechce vůbec. Proč ty, ale tady není žádný schod nebo něco takového, ne? Ty postav sklad? Tak. Nevím, co má za problém. Tak, tohle to je. Lomkámen 1000. Tohle je. Taky si tam napíšem tisícovku. To je 1000 tun, tady bude štěrk 2. Štěrk 2000 tun. To, co by tomu určitě bodlo, tak je tohle 6 tun oceli. Já vím, že to je drahý, no, ale jako... Bez toho to hrát úplně nejde, teda jako jo. Zase jako, buďme upřímní, bez toho se to jako hrát úplně nedá. Pak to potom trvá všechno strašlivě dlouho. Tak. Na tohle budu chtít časem napojit strašnou spoustu věcí. Když jsme tady v tom stavebním průmyslu, jako můžeme si ten dvůr udělat rovnou celý. Co všechno se bude živit odsud? A teďka jako zcela vážně. Máme tady štěrk. Budeme odsud chtít určitě živit. Betonárnu a asfaltovnu, že jo. Aby jsme měli vlastní beton, který bude tím pádem o něco levnější, že budeme importovat jenom cement. A budeme chtít vlastní asfalt, to znamená, ono to žere strašnou spoustu štěrku a trochu bitumenu. Ten bitumen je drahý teda, to je to, co je na tom drahý. Zatím asfalt nakupovat jako můžem, ale betonárnu bych asi jako chtěl vlastní relativně rychle. Jo, pro ty vlastní potřeby. Musíme vzít jako v potaz, že tady máme něco jako vlastní... Tu. Nevím, co jsem chtěl říct. Zastávku. Zastávku je tady máme, takže jako by to bylo... Fajn, to se úplně nevykvajznout. Tohle to samozřejmě nutný vůbec nebylo, ale... Ale je to fajn. Tohle to takhle vezmeme a spojíme to dohromady a budou tady mít takhle příjezd. I do toho skladu. Tak. No, by to teoreticky mohlo být obráceně, že jo, kdyby něco. A tady něco zbylo. Tak, zpátky. A uděláme to spíš takhle. Aby to vycházelo nějak hezky. Tohle bude cesta sem. Tak, teďka to celé bude muset nějakým způsobem napojit. Štěstí v neštěstí je samozřejmě tahle ta příšerná dálnice, kterou já jsem si sem postavil. A proto to mám celý v pauze, protože kdyby se něco zvrtlo, tak chci mít možnost dát zpět. Já výhledově chci udělat na tom samém místě, kde v realitě je. Tady je to... To není pro nějaký potut. No, je to potůčky, já nevím, jak se to jmenuje. Ale tady je velká dálniční křižovatka, kde je dálnice a nad ní je velký kruhák, jakoby o úroveň vejš, z toho jsou dělaný sjezdy tam a zpátky. Tu křižovatku už jsem kdysi i dělal, mám ji, kdo z vás zapátrá u mě na kanále, tak najde jako typy dálničních křižovatek, to video se tak jmenuje, takže tam ji jako můžete najít. Je to jedna z těch, co vypadá fakt hezky. A to tady bude. V reálu tam je a na té mapě bude taky, jenom v reálu pak ta dálnice pokračuje sem. Já úplně nevím, jestli tam chci dělat kvůli tomu, že bych rád a většinou dokázali plout lodě, ale jestli se jako můžeme podívat na loď tady, kdybych si chtěl koupit. No, tady asi ne, že jo. Ale tady by to mohlo jít, ne, jako koupit loď, ukázat. Ne, tam teda blbost, že jo, nemůžu si koupit loď takhle. Já jsem se musel postavit dok lodní, no, nebo zpěte. No, dok. Jak se jmenuje? Je to dok. Jo, lodní dok. Prostě přístav. Depo na lodě, no.
No pak tady jsou ještě přístavy a tak, no. To bordel. V každém případě výhledově se do téhle části bude jezdit tudy. A právě jako různý ty sklápičky a betonárny, betona, a že jo, beton vozidla a tak, tak budou bydlet tady v té oblasti. Ale teďka potřebujeme nějaký dočasný řešení, jak se tam dostat co nejrychlejš a nejlevnějš. K čemu už bude sloužit most, absolutně nejlevnější most je tenhle ten dřevěnej. Je sice strašně hnusnej. Ale tady přesně jako já využiju tohleto, tuhle tu spojku. A prostě ten most jako na to postavím. Já, ono to stojí prostě pár prken, troška betonu, trochu štěrku, je to jako strašně levný. A udělám to čistě, a udělám to zde tímhle způsobem. Jo, a ten dotáhnem. Teďka tadyhle zase může to být trochu budou se jezdit pro štěrk. By teda chtěla, aby měli nějakou jako věcí čekací prostor. Můžou sem jezdit pro štěrk, budou sem zároveň vozit jako odpadový štěrk a tak dál. Budou se tady pohybovat technické služby, bude to celkem živý. Já do budoucna teda nevím, co budu chtít dělat tady v té oblasti, možná vůbec nic. Ale zrovna tady si myslím, že nějaký jako průmyslový kruháček jako není vůbec od věci. Že tady na druhé straně budou i ty. I distribučky a tak dále. Já to tady jako trochu srovnám. Záměrně z toho nechci dělat placku, tady se bude srovnávat normálně tímhle způsobem. Z toho by tady stejně moc nepřežilo. Takže tady, ať je i prostor a uděláme to relativně velkorysý. Ono to nebude na škodu. Jo, tady je tahle věc připojená. Tohle bude připojený k tomu. Tohle pak všechno taky časem. A tohle se možná vykašle momentálně, ať to postaví co nejrychlejš. To jsou ty věci, co do toho budeme potom spojovat extra. Tohle asi bude napojený. Bude to mít napojení vlastní, protože to je něco, co já chci. A v tenhle moment víme, že tady je ten kruhák, do kterého teda asi povede tato silnice, když jsme u toho. Byť časem bude slepá, ale ono jako, my přijdeme na to, co tady udělat. Tady těch věcí, které budou potřeba, je celkem dost. To je takový, jako, byl takový divný kopeček, nešlo by to trochu zjemnit, šlo, děkuju. Jo. Takže takhle. Jak jsem říkal, v tom prostoru tady bude spousta věcí, které se budou dát dělat. A řešit, mimo jiné třeba odpad. Aspoň z téhle oblasti. Od toho jsou free skládky, že jo, to je v pohodě. Jako ta křižovatka ve finále, pokud se někam do té strany půjde, tak půjde sem. Tady, jo, jakože tady bude ústit. Takže máme tady spoustu prostoru na hraní. A momentálně nás nic nežene, krom nějakých financí. Jo, jako vlastně stálo to dost peněz zatím. A stát to bude ještě daleko víc. Ale teďka máme časy do vklidu naplánovat a pak řešit problémy, které nás můžou čekat. A já si tady teda naplánuju tu betonárku a asfaltovnu. Bylo by fajn, aby tam došly z té zastávky, ale tak to není takový problém. V ten moment v podstatě to 200 metrů. I kdyby ty dvě budovy měly být na opačné straně, tak to jako ničemu nevadí. Spíše je otázka, jak tam ty věci dostat. Tahle ta má za den spotřebu 30 tun cementu a má silu jakoby na 40 tun. Není to úplně optimální. Na druhou stranu, výhledově by tady skutečně ta cementárna asi vejít mohla. Byť ne v téhle pětiletce. Takže to je jako relativně v pohodě. Bod číslo 2, co je fajn jako na to nezapomínat. Asfaltovna jako taková nemá chodník. To znamená, že tam potřebujete řešit nějak jako elegantnější ten příjezd vozidel. Respektive to, aby tam ty lidi došli. Nedá se to dohnat jako in extrému a pak to jako spravovat chodníkem. Jo? Jako to úplně nejde. Takže já to asi udělám tímhle způsobem. Nakládka štěrku tady klidně může zůstat, to je v pohodě. Případně mě to napadlo prostě tu asfaltovnu do toho jako poslat. Ještě jinak.
Zkontrolujeme, kolik má vnitřní sklad na štěrk. 30 tun. To nic nezachrání. Napadlo tu asfaltovnu totiž napojit sem. A ten prostor vlastně na ní jak jako využít. Zase to bude blbě. Ne, kašlem na to. Zase to bude blbě potom řešit. Takže tím pádem tohle to ještě otočit. Šlo. Šlo a bude to jednodušší. Takže zpátky o 5 kroků. Téčko, ať ten sklad má silně, a ten sklad má aspoň cestu nějakým inteligentním směrem. Jo. Takže třeba sem. Dobrá, z téhle strany jde postavit. Fajn, no je dobrý si tyhle ty věci jako kontrolovat. Tak a tady už prostě zůstane. Štěrk 2000 tun. Já přece jenom budu chtít používat ten důvod, proč to teďka udělám takhle jako divným způsobem. Že to být věží a ten nájezd je dobrý, protože on je delší. Proč to udělám tímhle způsobem je to, že já chci aktivně do těch budov ten štěrk nahánět. Jo, aby ho prostě to sebralo z toho skladu a dotáhlo dovnitř. Týká se to jak štěrkovny, teda jak betonárny, která má vlastní sklad na 135 tun, a kecám, na 80 tun, tak asfaltovny, která má jenom na těch 30. Ale tam jde o to, že když to nebude tak a oni budou jenom pasivně tahat z toho skladu a tady ten štěrk bude docházet, což třeba při zapojení cementárny se potom stávat může, tak je to jako velký problém. Jakože velký problém. Takže ne, budeme tomu předcházet, budeme to plánovat dopředu a já prostě tam nechám aktivně honit ten materiál, aby tam byl. Co je horší, co je lepší, těžko říct. Ta asfaltovna je taková jako milejší na podobu. Já tu asfaltovnu dám tím pádem sem. Jo, třeba takhle, to je v pohodě. Tady vedle toho plácnem ten dopravník. A bude to ten s tím nájezdem samozřejmě. Já on se takhle hezky jako pojí. Skrz to teda je fakt, že skrz to neumějí chodit odpadky. Je takový jako smutný. Takže to jenom tak jako berte jako informaci. Jo, tohle se pak napojí sem, tohle potom taky. A tohle tady bude mít nějakou právě čekací cestu a někam to povede. Tady jeden vývod může zůstat volný, ten je v pohodě. Tohle tady jenom takhle, jako abychom nezapomněli, že tam je nějaká silnice. Bod číslo 2 je betonárka, to může být takhle. Ta potřebuje víc věcí. Jedna z věcí, co potřebuje, jak jsou lidi, což je jako lehce oprus, ale jako hol to nějak žít musí. Jo, koukáme, ta věž je relativně vysoko, ten nájezd, proto to zase jde zpátky a nejde to postavit úplně za sebou. Což nevadí. To jenom jakože víme proč. Zase, tady budeme potřebovat nějaký jako čekačku pro míchačky. Jenom jako, aby jsme na to nezapomněli, že taky jako tady něco takového jako chceme. Teď mě zajímalo, ano, tohle jsem přesně čekal, že by jako mohlo jít protáhnout skrz. Takhle, na tu zastávku. Což teda mě napadá, že by to mohlo jít dotáhnout i jako rovnou sem a nemuseli by ti lidi jako trajdat někudy jako extra, že? Ale to, jako tohle se hodit může samozřejmě, to jako ne, že ne. Tak, betonárna nicméně potřebuje několik věcí. Můžeme si je rovnou tady jako připravit. Jedno z nich je voda. Potřebuje vlastní zdroj vody. Ten zdroj vody nemusí být některá kvalitní. Jo, 55%. To byste se museli hodně snažit, abyste našli vodu jako horší kvality. Jo, protože i když to tady vemu, že jo, malá studna je v pohodě. Tady odtok povrchové vody má čistotu 77, že jo. Jo. Ta věc potřebuje 55, takže to je hodně směšný. Jo, ale jenom jako je fajn, jo, tady to takhle, tady se to dá nám napojit. A jo, stojí to 0,0 prd prostě, jo, trošinku oceli, trochu betonu a tak dál. Blbý je, to jsou 4 různé věci, tak to znamená příjezd 4 různých aut, ale v zásadě jako to
nedělá v podstatě nic, akorát teda mezi to musíme nacpat. Stačí malý vodní čerpadlo, ale musí tam být vodní čerpadlo. Tady jsem našel takovou pěknou díru, tak to nacpu do toho. Protože s tímhle jinak stejně nic neudělám, co to tak jako zlomilo do háje. No, to opravíme, že jo. Dokud to jsou malé textury, tak je to v pohodě. Tak, kolik to za den, to nemá takovou spotřebu, ne? Navíc to má jako taky vnitřní nádrž. Třeba maximální denní spotřeba je kolik? 85 metrů krychlových, vodní nádrž vnitřní to má 60. Jo, to znamená, že to má nádrž na skoro celý den a ono to nebude vyrábět celý den v kuse. Jo, to je ta důležitá informace, ono to nevyrábí celý den v kuse. No, tohle je ta malá trubka je celkem levná. Tak, tohle to bychom měli vyřešený, teda jakože ono vyřešený. Chybí tam beton, že jo, jak se tam bude dostat, no, tak chybí tam cement a tady chybí ten. Tady chybí bitumen. Na ten bitumen je trošku větší problém, protože tam to má sklad jako na 15 a za den to dokáže vyplivnout 20. Strašně špatně se to zásobuje. To, jo, tady jako s tím cementem, tam je to aspoň trochu lepší. No, v takovém případě na kapaliny, tady je nádrž, tady ta na těch 90 tun. Mně připadá, že by jako přesně mohla bohatě stačit, jo. Jo, to uděláme, potrubní spojení. Jo, nadzemí asi ne, že jo. Tady samozřejmě se dostáváme do takový to, že 9 tun oceli, no, je to drahý jako svině. Jo, jasně ta ocel jako není zase tak drahá, ale jako furt něco stojí. Jo, takže tohle to bude jako, tohle bude bitumen, že jo. Bitumen 90. No a jako na cement tady prostě nic stavět nebudem. Důvod je totiž takový, že tady jako na ten náklad, tady jsou celkem 4 sila. Ne, že stojí jako desítky tun. Hlavně je kapacitu jako stovky tun, že? Já tady potom časem udělám nějaký by to silo nebo něco. Líbilo se mi celkem, co dělal Dan. Já se kouknu, kolik to stojí. Tady je železniční kladiště, ne, ale měla by tady být vykládka pro auta. Teda něco jako tady je v tom, ale... Motor, tady nadjezd dokonce, to je paráda. Jo, to je tohleto. Jo, že on, aby tomu jako vyhověl, tak tam postavil tady tu vykládku. Bohužel teda ta vykládka stojí 20 tun oceli. Jako já chápu, že říkat, že 20 a 40 tun je rozdíl, ale jakože když už bych chtěl jako vypláznout tolik té oceli, tak už tam postavím tohleto, že? A mám tam rovno i ten sklad, že jo, i to silo. Já to nechci, tak to stavět nebudu. Jo, ale prostě tak to bude řešit prostě distribučka, ono těch aut taky nebude tolik, ta spotřeba z začátku nebude tak velká. Jo, tohle to máme připravený. Nemáme připravenou tu nakládku štěrku, jako možná chtělo. Pro ty auta. Zapomněl, kam jsem to chtěl dát, teda tak ono nezapomněl, akorát to nemám kam dát teďka. Můžu to dát tady za to, že jo, a to je tak, to je trošku humáč. Víš co, strčte si do cestu za klobouk teďka, prozatím. No, napojíme to do tohohle, přesně tak. Cesta povede tudy. Tenhle ten dopravníkový motor při troše štěstí vždycky půjde někam do téhle oblasti vyvíz, takže já si tady na ně nechám prostor. Tady bude prostor na nakládací cestu. Jo, a tohle to vlastně tím pádem. No to vlastně, ale vlastně bude to, co jako já od toho v podstatě bych čekal nebo chci, že jo. To znamená, takhle to jako, tohle zlomíme spíš dolů. Tady uděláme, tady zkusíme udělat tohle. Tady uděláme F4 a takhle to přesně nenapojíme.
Tak to uděláme takhle. Jo, tady máme připojenou štěrkovnu, tady máme připojenou betonárnu. Tady je prostě v klidu nějaká malá ta. A já jsem teda původně chtěl napojit odsuť, no ale... No to můžu, ne? Jo, můžu, ne? Blbec. Nebudem plejtovat místem tolik. Tohle dotáhnem sem dolů. Tohle můžeme klidně připojit takhle potom k tomu kruháku. Zpěte jako... Můžou mít vlastně sem, že jo. Oni můžou mít potom jako vlastní příjezd klidně. To by ničemu nevadilo. Co trošku vadit bude tohle, protože zase to bude potřebovat nějaký vlastní popelnice a ono to všechno potřebuje vlastní popelnice a nedá se to někam připojit. Jo, což ti připomíná, ta asfaltovna bude nějaký potřebovat taky. Jako ty asfaltovně jdou udělat sem. To mám jako vyzkoušený, že když to uděláte takhle a tady to spojím a tady to spojím, tak vlastně by jako, jo, tam mají jako 60 metrů a dojdou. Oni to teda teďka neukážou. A když to odmažu, a chtěl bych je tam jako připojit, tak vidíte, že oni si to jako poberou. Hele, počkej. A oni si takhle poberou i tu betonárnu. Fajn, to beru. Ušetřili jsme jedny popelnice, jako. Hurá. Takže takhle samozřejmě zatím. No a to je dobrý, jako tohle to se mi líbí, takhle ten minmaxing je jako vás randá. Mě to hlavně baví plánovat, to je na tom to jako asi nejzajímavější pro mě. Nevím jak pro vás, to mi klidně můžete napsat, ale jako tohle už je hra, takže tam jako... To už není jako o ničem záludným, tady právě bude ten výjezd, tady pak může být nějaká právě propojka na stavební kanceláře jednoho, druhého, třetího druhu. Ne, že jich začátku bude tolik, ale obecně. Trošinku to tady uhladíme. No a tohle to je nějaký jako docela hezký základ, který by mít budem. To, na co jsem málem zapomněl, tak je tady oblast. No, ne oblast, ale oblastní požární stanice. To když ji postavím prostě sem. Měla teoreticky došáhnout do těch samých popelnic, jo, to tamhle dál. To zní jako velká prasárna, ale... Ale my víme, že došáhne. Dál je pak prostě jako připojíme nahoru. Akorát to znamená teda ty popelnice postavit relativně brzo. Jako ne, že by to nedokázali vyvážet, ale je to jako něco, co je fajn. Jo, protože jedna z věcí, co je, tak tohle to umí jako prostě nádherně a královsky hořet, jako to. Taky by to chtělo připojit teda nikam. No ale samozřejmě tady chybí teda momentálně voda, kanály a tak dál. No město asi dneska nebudem dělat, když je jako 48 minut epizody. Abych to tímhletím asi pomalu ukončil. Ale to tady, nicméně, ještě si můžeme udělat jako do budoucna. Můžeme si ukázat, tady jsou závody pozemních staveb. Můžeme si ukázat někde na volném terénu. Ne, ukážeme si je tady, protože pak jestli budeme mazat. Tohle je na 6 vozidel. Jo, nákladově jsou podobně, jako 6. 12, 16, 24. Jo, nákladově to roste jako relativně jako uplynulou řadou. Nicméně tohle je 6 vozidel. Tohle je 12 vozidel. Tohle je 16 vozidel. Už takový trošinku na hraně teda, ale jako, jo, OK, zase jako člověk nemusí řešit toho tolik. A tohle je 24 vozidel, jo. Nevím, koho to napadlo. Nevím, proč je to tak nechutně obrovský. Jako na prostorovou efektivitu se můžeme hádat, jestli jako jsou ty 12 nebo 4 nebo 16. Já myslím, že ty 16. Takže tady prostě budou 16. Jo, a připravíme si je tady. Pak je vlastně budeme postupně stavět. Tady nehodlám dělat nějaký přístav nebo něco takového, takže to tady prostě bude. Tady si připravíme stavební kanceláře. Protože ty odsud budou jezdit a vyjíždět právě jako pro materiál a tak dál. Uvidíme, jak jim to tady provedem. Mně se celkem líbilo to, co měl teďka Krejcák, nebo má vlastně ve stávající sérii, a to je to, že aby ty vozidla, které jako z nich furt vyjíždějí a najíždějí, tak aby neblokovali
hlavní dopravu, tak mají vlastně jako vlastní komunikaci podél. Jo, přičemž ten hlavní dopravní proud vlastně vede tudy. A je na to napojený. Já tady nevím, jestli na to mám úplně prostor. Myslím, že spíš ne, jsem to tady záměrně trošku napatlal na sebe. Takže já je prostě nechám vyjíždět normálně na... Hlavně teďka mi to tady trochu, jak jsem tady dělal ty budovy, tak to přestalo být hezký. To zase hezký zpátky uděláme. To nebylo tak jako ošklivě kostrbatý. Jo a normálně ty kanceláře zaústíme do tohohle. Jo, že nebudeme se tady s tím nějak jako extra eklovat. Nevím, jestli to tady budu dělat takovýma těma jednosměrnýma nebo ne. No a ty jednosměrky by se to možná tady v tomhle případě skoro zasloužilo. Uvidím, nechám se překvapit, nejíž. Asi ne, hele, je to stavební oblast. Předělat se to dá vždycky samozřejmě, že jo, ono to jako potom už bude kudy obět, takže se nemusíme tím jako extra nějak strašit a trápit. Jo. Zatím tohle zprovozňovat nebudem, tohle má smysl zprovozňovat s vlastníma lidma, nepotřebuju jako vozit lidi z hranic jako do Štěrkovny a pak jako, a tak to nedává smysl, ale si vlastně nemusel začínat tím pádem, že jo. Ale to je jedno. Myslím, že teoreticky tři tyhle ty kanceláře stačit budou, protože to je stejně jako na sklápěčky a mixy. Tady toho asi moc navíc nebude. Asi neznamená určitě. Ale myslím, že spíš ne. Jo, ale je to spíš takový placeholder, protože tady pak ještě se budou řešit nějaký jako další věci. V každém případě budu muset vymyslet, jak sem dotáhnout elektřinu a tak dále, ale to bude řešit společně s městem. A na město je tady připravená tahle placka, takže se k ní dostaneme v dílu dalším, na kterých vás tímto srdečně zvu. Bude to tím pádem epizoda 3 a v epizodě 3 se teda budem stavět město. Tak si mějte hezky, loučím se s váma ve stejné době, který jsem začal a čau.